Přátelé, před chvílí jsem vydal video odhalení, jak TV Twig zase fejkovali s tou rakví. No a teď jsem si chtěl najít na jejich video a podívejte se, co mi to ukázalo. Danny dostal ban, no jo, stává se. Helejte, já v tomhle budu pokračovat dál v téhle kauze proti TV Twix. Mně se nelíbí, že dělají fejky. Jako, dobrý, jestli někdo bude dělat fejky, tak ať to udělá tak, ať to není pozná, jako to dělá občas Jan Michalovič, ale tohle to prostě, to je mazec. No a jestli v komentářích zase budete rozebírat, Jan Michalovič nedělá fejky, helejte, možná ne. Video, ten fake s tím bagrem, jak prostě jeli k tomu Romovi, ten Rom prodával to auto a oni mu bagrem prostě to trošku jako pošel. Lichali, poupravili, tak tohle video bylo fake, na to máme taky důkazy, brzy se to rozvíte. No a co Danny mu říct? Hold prostě smůla, chlape, tohle video nevyšlo. Péťa TV nedávno říkal, Mikey pán je pryč, to je suprový. Vždycky jednou za rok se objeví nějaká super zpráva, něco suprovýho se odehraje, říkal, že kdyby tady ještě nebyly TV Twix, tak je to taky dobrý. No ale říkal, že zase v jednom roce toho chceme moc, takže v tomhle roce ještě TV Twix by nechal a příští rok by to s nima ukončil. Helejte, tohle nějak tak všecko, prostě tady jsem vám jenom chtěl říct, jestli z toho předchozího videa, který jsem před chvilku vydal na YouTube a vy jste najížděli na TV Twix na to video, tak bohužel dostali ban, teď už na to video ani najíždět nemusíte, to je nějak tak všechno a dobrou noc a čus.